Krásný podvečer, milí posluchači Svobodného rádia. Je 18 hodin, úterý 28. října. Svátek slaví Sylvy. A vy víte, že začíná hodina s aktuálním děním ze světa kolem nás. Takže se pohodlně usaďte s šálkem či sklenkou dobrého pití. Vyhoďte kopítka nahoru. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. Podzim se nám ukazuje svými barvami v celé své kráse. Dnes to bylo, alespoň u nás, krásné slunné počasí. I když je pravda, že rána jsou už chladná. A to je právě tou příčinou, proč většina z nás je zalezlá v peřinách a kuríruje se z nějaké té neduhy. A já musím přiznat, že ani nám se to nevyhnulo a bohužel malé Káče je už 14 dní, nebo respektive druhým týdnem nemocná a to byl právě důvod, proč jste mě minulý týden neslyšeli. Takže se velice omlouvám a o to víc jste se jistě na mě těšili a o to víc si to dneska spolu užijeme. Minulý víkend jsem byla navštívit se Soňou Vladimíra. A protože jsem měla covid, takže jsem ho dlouho nemohla navštívit a takže jsem ho dlouho neviděla. A moc jsem se na něj těšila. Těšila jsem se, až mu budu moct přetlumočit vaše pozdravy a vzkazy, které jsem mu s radostí vyřídila. A já bych vám chtěla všem za to moc poděkovat, že stále na Vladimíra myslíte a stále mu vzkazujete brzké uzdravení. Ono totiž, když se může na první pohled zdát, že pozdrav je jen prostým slovem, jeho skutečný význam je vlastně mnohem hlubší, protože pozdrav je výrazem naší vzájemnosti a spojení s tím druhým. Když někoho pozdravujeme, posíláme mu tichou zprávu, že na něj myslíme, že nám na něm záleží. V takových okamžicích se vytváří most mezi námi, který nám připomíná, že nejsme sami. Milí posluchači a rodino Svobodného rádia, chtěla bych vás požádat o pomoc. V těžké situaci, která se týká našeho Vladimíra. Jak jistě víte a my jsme to několikrát říkali, nemocnice, ve které se Vladimír nachází, brzy končí a teď už je jisté, že ho budou stěhovat na Mělník. A my zoufale hledáme místo v jiném zařízení, které by bylo blíž Prahy a především, které by mu poskytlo adekvátní péči. A zatím se nám vůbec nedaří žádné takové místo najít. A proto bych vás chtěla z celého srdce poprosit, pokud byste nám mohli být nápomocní, obraťte se prosím na naší redakci Svobodného rádia. Za každou pomoc vám moc děkujeme, protože jsou opravdu chvíle v životě, kdy člověk je zahnán do kouta a je to zoufalá situace, z které člověk nemůže bez pomoci, kterou bez pomoci v dnešní době opravdu nevyřeší. Naše zdravotnictví je opravdu v žalostném stavu a je neskutečné, že se posílají miliardy, miliony tam, kam nemají, ale na své občany se nemyslí. Jak by taky mohla vláda cizí moci myslet na cizí občany? To by přece nešlo, to by bylo proti plánu. Před 35 lety se rozhodli nás zničit a myslím, že se jim to daří docela dobře. Včera jsme si připomněli 101 let Československé republiky. Já jsem byla pozvaná na shromáždění, které se konalo na Václavském náměstí a které pořádali manželé Novotní. Bylo mi z toho všeho trochu smutno, kam jsme to za těch 101 let, kam jsme to dopracovali. Před 101 lety se spojili Češi a Slováci, aby vytvořili republiku pro nás. Pro nás, pro všechny lidi, kdo toužil po spravedlnosti a rovnosti. Společně postavili náš národ na
Na nohu dělali z něj pevnou zem. My dnes na tomto odkazu stojíme. A nesmíme dovolit, aby byl zničen. Podívejme se kolem sebe. Kam se podělá? Ta mocná idea, kam zmizela hrdost, která nám spojovala. Dnešní vládci, ti, kdo se nazývají našimi zástupci, nás prodali. Prodali nás opět jako tenkrát. Místo toho, aby sloužili národu, slouží zájmu těch, kteří se nás snaží zničit. Z radostný a soběstačný země udělali jen prostředek pro vlastní obohacení. Okradli nás o důstojnost, o budoucnost a ještě drze budou tvrdit, že je to svoboda a demokracie. Nemůžeme čekat, že ti, kdo nás o všechno připravili, se jednoho dne změní. Právě naopak. Tito zaprodanci, kteří se jenom hrbí před západními elitami, nikdy nebudou jednat ve prospěch našeho národa. A jestli jim dáme další čas, vezmou nám i to poslední, co nám ještě zbylo. Naši nezávislost a svobodu si budeme muset vybojovat opět sami. Ne pro slova a prázdní sliby, ale pro tu skutečnou svobodu, pro skutečnou budoucnost, která nebude otročit cizím zájmům. Musíme se sjednotit a musíme ukázat těm, kdo si myslí, že můžou beztrestně zneužívat naši zem, že to tak není. Tohle je naše zem a není to jejich majetek. Je to náš domov a domov našich dětí. A my ho nesmíme dát nikomu. Nikomu, kdo si myslí, že nás může ovládat. Těm, kdo nás zradili, už nesmí být dovoleno, aby nás zrazovali dál. Jistě už všichni víte, že naše československé aerolinky před pár dny skončily. A Seznam zprávy přinesl článek, které zachycuje dojemné loučení kapitána posledního letu. V sobotu večer přistál na pražském letišti poslední let českých aerolinií, které po 101 letech zanikají. Kapitán se rozloučil dojemným proslovem. Poslední komerční let ČSA odstartoval z pařížského letiště v sobotu ve 20.15. Na letišti Václava Havla v Praze přistál kolem 10. hodiny. Jeden z pasažérů zachytil, jak se kapitán letu rozloučil. Poděkoval cestujícím jménem všech zaměstnanců za důvěru a vzpomenul na dlouhou historii české aerolinie. Dámy a pánové, hovoří kapitán, ozvalo se z palubního reproduktoru. Já bych chtěl jménem všech současných zaměstnanců ČSA poděkovat vám, našim cestujícím, že jste nám vždy důvěřovali a usedali do našich letadel s pocitem jistoty a bezpečí, které jsme vám s radostí a láskou poskytovali. České aerolinie dokázaly v turbulentním 20. století přežít všechny historické epochy. Zvraty, kterými Česko a Slovensko prošlo, počínaje nelehkými začátky letecké dopravy. Přežili období okupace, socialismu, divokých 90. let i následného nelehkého období charakterizovaného bojem s terorismem a globální pandemií. Bohužel historie a tradice byla přemožena rozhodnutím majitelů a ukončení provozní licence společnosti. A tím i vlastně ukončení provozu pod značkou OK k dnešnímu dni. Bylo nám smutnou povinností uzavřít tuto epochu a já osobně si z toho dne odnáším posílení svého přesvědčení, jak je důležité, aby se lidé v této zemi poučili z vlastní historie a chyby, které učinili, aby již neopakovali. Uzavřel svou řeč i historii českých národních aeroliniek pilot letadla. Nesmutní jen zaměstnanci ČSA. Na konec letu pod tradičním kódem OK prožívá zjevně celá letecká komunita. Před budovou úřadu pro civilní letectví u pražského letiště vlaje od pátku česká vlajka na půl žerdi. Na znamení smutku ji nechal do poloviny stožáru stáhnout ředitel úřadu pro civilní letectví David Jágr. Zítra se uzavře něco, co tady bylo 101 let. Byla to společnost, která něco znamenala.
Nelze zasahovat do svobodného rozhodování právnických osob, ale pocity lze vyjádřit i během nastávajícího státního svátku. Nedělám to často, ale občas ta vlajka musí vlát níž. Napsal k tomu v pátek na Facebook. Smartwings budou nadále provozovat dva Airbusy A320 se zbarvením a tradičním kódem ČSA. Kromě toho získají stejný vzhled i čtyři menší Airbusy A220 až 300. První dva tyto letouny mají být dodány koncem roku 2024 a další dva v první polovině roku 2025. Pro klienty ČSA zůstává vše beze změn. Značka ČSA a lety do současných destinací zůstávají zachovány. Cestující si mohou nadále kupovat letenky na webových stránkách ČSA i Smartwings a prostřednictvím stávajících distribučních kanálů. K tomuto smutnému okamžiku není co více dodat, protože tady je spíš otázka na naše bývalé politiky i na naše současné politiky, jak nám to vlastně mohli udělat. Jak nás mohli rozprodat, vzít naši suverenitu a zaprodat tý západu. Rozkradli to, co naše generace před nimi budovaly. A budovaly to s nadějí v lepší život. Ale s nadějí na lepší život pro budoucí generace, což znamená pro nás. Oni položili naše průmysly, naši hrdost, naši nezávislost místo ochrany zájmu vlastního národa. Se podvolili diktátu cizích mocností. Ale jak jsme to my mohli dopustit? Jak jsme se mohli na to dívat? Když si rozdělovali majetek, když nahrávali těm, kteří nás tlačili do kouta, lidi se stali jenom pouhými pěšáky v téhle hře. Jejich hlas utich pod tíhou jejich korupce a machina. A naše životy se radikálně mění. A mění se životy i našich důchodců, pro které jsou čím dál těžší. Jsou nuceni žít v těžkých životních podmínkách, protože jejich důchod mnohdy nepokryje ani základní náklady na živobytí. Natož pak na stravu a na jiné věci. Jsou to lidé, kteří celý život pracovali, aby měli bezstarostné stáří. Prezident České republiky usiluje o finanční podporu na ošatstvo pro svoji ženu v hodnotě 95 tisíc korun. Plat řadového poslance a senátora by mohl příští rok vzrůst o 7 100 korun na 109 500 korun měsíčně. Vyplývá to z výpočtu z vládní novely, kterou obdržela sněmovna. Plat prezidenta by příští rok mohl činit 365 000 korun. O 23 800 korun víc než teď. Platy vrcholných politiků se mají meziročně zvýšit podle funkce mezi zhruba 6,9 a 6,98%. Podle původního návrhu Ministerstva práce a sociálních věcí by růst představoval přibližně 13,7%. Předsedové obou parlamentních komor a premiér by příští rok mohli podle výpočtu z předložené novely pobírat 294 tisíc korun a místopředsedové sněmovny a senátu a ministři 208 900 korun. Nárůst by činil 19 100 korun a 13 600 korun. Odměna místopředsedy vlády by mohla vzrůst o 16 400 korun na 252 400 korun a předsedů parlamentních výborů, komisí a delegací o 10 000 korun na 154 000 korun. Místopředsedové senátních a sněmovních výborů a předsedové podvýborů by si mohli polepšit o 8 500 korun na 131 800 korun. Platy se vypočítávají z takzvané platové základny, která je součinem průměrné mzdy v národním hospodářství vždy za předminulý rok a zákonného koeficientu. Letos platy vrcholných politiků zůstaly v souvislosti
s jednou z úprav ve vládním konsolidačním balíčku, v podstatě na loňské úrovni. Ústavní soud koncem května s platností od příštího roku zákonný koeficient zrušil. Soud uvedl, že letošní snížení soudcovských platů odporuje ústavnímu pořádku. Počívalo v trvalé změně tohoto koeficientu ze 3 na 2,822. Ústavní soud pak také upozornil, že ústavní snížení platů politiků se nezabýval. Původní návrh novely vracel do zákona koeficient 3 už pro rok 2025. Nynější změny předlohy, jak je schválila vláda, stanoví pro příští rok platové základny přímo. Pro vrcholné politiky a další funkcionáře jde o 101 364 korun a pro soudce jde o 121 685 korun. Míra nárůstu výše platových základen od 1. ledna 2025 odpovídá nárůstu průměrné mzdy v národním hospodářství mezi roky 2022 a 2023. Stojí v důvodné zprávě. Obvyklý valorizační mechanismus se zákonným koeficientem 3 se má používat pro výpočet platů od roku 2026. Předloha přímo určuje pro příští rok i platovou základnu pro státní zástupce, a to 109 516 korun. Její výše podle vlády zachovává pravidlo, podle kterého platová základna pro státní zástupce představuje 90% platové základny soudců. Novela zavádí také paušální náhradu pro manžela nebo partnera prezidenta republiky. Prakticky bere z paušální náhrady hlavy státu. Náhrada prezidenta by nově činila 235% platové základny, manžela či partnera 100%. Pokud by hlava státu, manžela nebo partnera neměla, její náhrada by představovala nynějších 335% platové základny. Měsíční náhrada prezidenta Petra Pavla by tak mohla být příští rok 228 100 korun místo 339 600 korun a jeho manželky Evy Pavlové 101 400 korun. Původně ministerstvo práce navrhovalo náhradu pro manžela či partnera ve výši 30% plné náhrady hlavy státu. Ostatním vrcholným politikům by spolu s platy měsíční náhrady vzrostly. Paušální náhrada premiéra by činila 37 600 korun a ministra 30 500 korun. Poslanecká a senátorská paušální náhrada na stravné a prezentaci by byla 16 300 korun. Cestovní náhrada by podle vzdálenosti bydliště představovala až 60 900 korun. Víceúčelová paušální náhrada předsedy parlamentní komory by činila 58 800 korun. Uvádí Echo 24. NČT24 přinesl rozhovor s doktorem Skálou s názvem Socialismus dal klíče od nového bydlení 6 milionům. Dneska je to privilegium. Nedávný průzkum agentury STEM s názvem 35 let demokracie zjistil, že Češi jsou frustrováni ze současného režimu a někteří zlíží i k komunistické minulosti. Čím to je? NČT24 se ptal publicisty a levicového politika bývalého místopředsedy KSČM Josefa Skály. Téměř třetina Čechů považuje komunistický režim za lepší než ten současný. S čím podle vás souvisí rozčarování části občanů? Ten průzkum dost možná zjevuje ještě parádnější šok. O třetině Čechů preferující komunistický režim je totiž jen titulek článku v novinách. Tabulka vyčíslující výsledky průzkumu uvádí jiné cifry. Dnešek má za určité lepší časy než před listopadem 89 jen 37% dotázaných, za to plných 56% za určitě horší. Patřit ke kastě mlaskající u koryt trápí mě noční můry. Zupácká demagogie hraje přesilovku už třetinu století. Je čím dál prolhanější, těží z generační obměny. Lidem, co myslí vlastní hlavou, nadává do sviní i z moci úřední.
vydírá trestními paragrafy, hraší jimi právě proti tomu, co mají chránit. Život však není jen o rauši, šířeném erárními strašáky. Na dveře buší vlastní zájem a vše, co mu hází klacky pod nohy. Že dobře už bylo, brebentí i druhohorní pravice. Míní tím zlaté devadesátky. Teď ale ztrácí glanc i tento švindl. Průzkum STEM signalizuje obrat, jaký tu ještě nebyl. Může se to samotný demokratický systém nebo vláda Petra Fialy, která je momentálně u moci? Jaké výhody měl minulý režim v porovnání s tím současným? Tak špatná vláda tu ještě nebyla. Za republiky, ba ani za pozdní monarchie. To ovšem klade i otázku, co má tu zkázu na svědomí. Jen spletenec nešťastných náhod? Stačí tak vyměnit pár papalášů a zase bude líp? Iluze je to chytlavá. O to víc ale jalová. Špatně už sice bylo skoro vše, co Fialova vláda zdědila. Teď se má ale přetrhnout, jak to dovést ad absurdum. Zmrákot tak probouzí i spoustu duší, jež panstvo mívalo pod kontrolou. A tak se jinak, než by rád kolektivní koniáž, začíná vzpomínat i na socialismus. Nebyl bez chyb, i trestuhodných přešlapů. Došlo k něm proti sadistické přestřelovce, zprace Cold War, jak zní studená válka v originále. Neštítila se žádných darebáctví. Těch nebýt nemělo šanci skoro nic z toho, co si nedáme za rámeček my. Čelem se stavíme i k tomu už dlouhé desítky let, na rozdíl od všech politických rivalů. Ti se neumí červenat ani za zvěrstva, páchaná jejich jménem v tomto století. Kapitalismus na druhý pokus tu zaclání už 35 let. Skoro tak jako éra, jakou vystřídal. S tou ovšem přišel tykří skok, emancipační i civilizační. Dnešní režim mu nesahá pod kaničky. Dřívější život v poho nahradil existenčním stresem i ponižujícími dramaty. Potravinová soběstačnost je menší než po celé zmapované dějiny. Tím s nás ohrozí přírodní pohroma i cizí vyděrač. Byli jsme suverénním hráčem průmyslové extraligy. Jsme už jen okopaným subdobatelem. A většina z nás tak gastarbeitem. I u sebe doma. Co zbylo z národního majetku? Byl naší kolektivní investicí práce a úspor několika generací. I jejich kolosální odložené spotřeby. Co nám tu patří? Společně ještě teď? Socialismus dal klíče od nového bydlení 6 milionům našich lidí. Platili za ně 10 až 20% jedné z výplaty. Dneska je důstojné soukromí privilegiem. Většina mladších ročníků na ně nedosáhne. K HDP z 80. let se režim doškobrtal až v roce 2004. Takový debakl nepamatuje v míru celý novověk. S diplomy bakalářů a magistrů, ale i doktorů a kdejakých MBA se trhá ranec. Tím méně nadílejí samostatné orientace. O duchovních potřebách ani nemluvě. Nic z toho není daní za svobodu, co se nám vrátí i z úroky. Dneska je hůř, než bylo včera a zítra bude hůř, než dnes. Hrozilo cokoliv na ten způsob za socialismu. Elity z nás dělají i živé štíty. Válek v cizím zájmu, pod cizím velení. Už chtělí porazit jadernou velmoc. A pak přijí tu asijskou. Tak otřesně s námi nehazardoval ještě nikdo. Nakolik jsou lidé šťastní s dnešní podobou demokracie v České republice a vytoužené po roku 89 svobodě? Demokracie je cepení v atrapu. Přesněji samodeřaví velkých prachů. Svou zvůlí zjistí i zdánlivě nepolitickými chapadly. Soutěskou existenčních rizik, svěrací kazajkou hypoték i jiných dluhů. Do latě staví víc než pendreky i vodní díla. Zvůle při rozdělování grantů už vydírá i špičky exaktních věd.
Rekordy láme autocenzura, páchaná pod červenou lucernou prostituce. Dřív se však trpělo i cosi jako Hyde Park, právo nemlčet o tom, co zvedá adrenalin. Teď ale zvoní hrana i drobečkům svobody. Kapitalismus chátrá, degeneruje v přímém přenosu. Panstvem se šíří panika, dupe i po právech. Nimiž vyšňořilo své ústavy. Kriminalizuje i učitelku podněcující kritické myšlení, debatu k novým důkazům o masakru před 80 lety. Veřejné sympatie k zemi, která nám pomohla jako nikdo, i spoustu jiných stanovisek prostých nenávistí a výzev k násilí. Příčiny obnažily i průzkum agentury STEM. Teď už to není jen o blbé náladě, o elementacích, jak panstvo nedrží slovo. Ani o náměsíčních vizích, které ho nemají čím ohrozit. Do hry se totiž vrací fakta mající hmatatelný rozměr o tom, co vše jsme už měli. A teď je to v tahu. Co jsme už dokázali a jak to ničí, kazí svět, co nám poroučí teď. Slovo si bere i narrativ, jenž býval svatokrádeží. Ten o zlatých komunistech padá i z lidí, kterým dřív trhnul v krku. Smí se ta šance válet mladem? Má se k prohlahaným hororům mlčet i teď, kdy ztrácí dech? Víra, že to vynese lepší skóre, je dětinská k zoufání. U generací vyrabovaných loupeží tisíciletí tragicky prohrává. Těm mladším souzní s mytologií již do nich tloukají už od školy. Právě to ovšem kastruje i rozhodující téma kody z marazmu. Řešení všeho, v čem kapitalismus selhává, leží až za jeho horizontem. Riziko civilizačního kolapsu tu pravdu posouvá ještě dál. Na změnách mířících k samým hranicím systému už totiž závisí i jeho únosné dožití. Zvládne je jen směrem k vyšší společenské racionalitě, než jakou má ve svých genech. Dvojnásob zemích typu České republiky, sražených do nesvéprávných kolen. Tím ostřeji tu stojí dvě otázky. Jak garantovat primát národního zájmu vůči tlakům cizí moci a kapitálu? A jak zájem většiny nadřadit parazitismu nenážrané hrstky? Dá se obojí zvládnout zády k tomu, co schopnost už prokázalo? Jak jinak než čelem k ní se narodí skutečná alternativa? S přidanou hodnotou, jež osloví a znásobí i okruh vlivných spojenců. Bezpohlavní jeremiády jsou po sezóně. Teď to chce cestovní mapu, tah na branku podle vlastních hodnot. Skutečný řešení všeho, co ti ukorit už budou jen kazit, čím dál víc. Včera bylo pozdě. K čemu se netočit zády, aspoň teď, napovídá i průzkum agentury STEM. A Petr Pavel se domnívá, že občané by se měli vyvarovat nenávisti a lži. Prezident České republiky Petr Pavel těsně před předáváním státních vyznamenání pronesl projev k národu. Do vedení země by se měly hledat osobnosti, které se zabývají skutečnými problémy a mají vize a plány. Nikoliv ti, kteří staví vzdušné zámky a vedou prázdné souboje. V projevu před předáním státních vyznamenání ve Vladislavském sále Pražského hradu to řekl prezident Petr Pavel. Uvedl také, že Česko potřebuje reformu důchodů, změny ve zdravotnictví, v justici, ve školství, v ochraně životního prostředí, digitalizaci, v daních nebo ve veřejné správě a uspořádání země. Všechny tyto extrémně složité úkoly jsou podle hlavy státu nutným předpokladem pro to, aby se nesnižovala kvalita života. Zkusme si konečně definovat, co je pro naší zemi zásadní. Silná společnost je vzdělaná, hospodářsky zdatná, s rozvinutou infrastrukturou, inovující, tolerantní a taková, kde se každý domůže svých práv. Taková, která se stará o slabé a ohrožené, uvedl Pavel. Nutnost zásadních reform srovnal s děním po roce 89, kdy některé změny také vyvažovaly nevždy líbivé kroky. Apeloval na nacházející se schody politické i společenské. Příběhy oceněných by měl inspirovat a
vybízet k tomu, být aktéry společenského dění. Slavíme vznik státu, který byl vybudovaný na myšlenkách svobody, humanity a ústavního práva. Mladí lidé, ani lidé ve středním věku, nedospívali mimo demokratické struktury a proto si musíme neustále připomínat, jak křehká je demokracie. Prezident uvedl, že by se občané měli vyvarovat nenávisti a lži. Musíme si připomínat, jak těžké bylo demokracii vybudovat, ale i jak snadné je ji ztratit. Oslavme i to, že naši zemi a její společnost máme ve vlastních rukou, řekl Petr Pavel. Dále připomněl tragické povodně v České republice, válku na Ukrajině či konflikt na Blízkém východě. Důvěra je klíčová pro řešení všech konfliktů. Na těžké situace musíme být připraveni my občané i další složky našeho státu. Jsou to hrozby globální, musíme si definovat, co je pro naši zemi opravdu důležité. Pavel řekl, že nebude podporovat politiky, kteří nabízejí snadná řešení a jdou cestou nejmenšího odporu. Naopak s mojí podporou mohou počítat ti, kteří budou s odvahou a odpovědností přistupovat i k řešení nepopulárních otázek, podotkl. Prezident uvedl, že před 106 lety 28. října Československo dostalo privilegium vlastní země vydobité osobní odvahou a vytrvalým úsilím, ale také hrdinstvím a mnoha obětmi. Toto privilegium bylo potvrzeno před 35 lety, kdy naše společnost, svazovaná dobou totality, dokázala prosadit touhu po svobodě, poznamenal Petr Pavel. Na rozdíl od mnoha jiných částí světa je Česko v historicky nejdelším období svobody, bezpečí a klidu a ekonomické prosperity, dodal. Zároveň máme to štěstí, že se můžeme inspirovat a nechat se hodnotně vést lidmi, jejichž činy, vytrvalost, dobročinnost, umělecké nebo sportovní nadání nebo celoživotní práce jsou v tento den oceňovány. Apeloval na to, aby lidé nepodléhali apatii, nestávali se jen nezúčastněnými pozorovateli, v případě lacinými kritiky veřejného mínění, ale aby byli jeho aktéry. Za důležité považuje hlava státu si připomínat, jak je demokracie ve skutečnosti křehká a že o ní je nutné pečovat. Dnes se bohužel musíme dívat daleko za hranice, abychom si uvědomili, s jakou lehkostí a rychlostí může docházet k erozi základních kamenů demokracie. Nemusíme bohužel ani složitě hledat příklady agresivního porušování mezinárodního práva. Ani příklady států, jejíž vedení ohrožuje budoucnost vlastní země. Mnohdy jen ve jménu osobního prospěchu a prestiže či zachování tváře. Konstatoval prezident Petr Pavel. Nejsmutnějším scénářem by podle něj bylo to, kdyby se Česko vydalo stejným směrem. Pavel také řekl, že stále věří tomu, že není pravdou, že představy společnosti o světě ji rozdělují na dva nesměřitelné tábory. Ve skutečnosti je jen málo témat, která by českou společnost rozdělovala na půl. Osobně budu dál usilovat o to, aby jich ve veřejné debatě nepřibývalo. A především o to, abych se vyvaroval nenávisti, která nikdy nic dobrého nepřinesla. Hlava státu také ocenila to, že při nedávných povodních se opět projevila solidarita české společnosti. Většina lidí nemluvila o nefunkčním státě, ve který by ztratila důvěru. Většina z nás naslouchala doporučení odborníků, záchranných složek, úředníkům, dokonce i politikům, míní. Pavla ale zaráží motivace lidí, kteří bez erudce šíří lži a polopravdy. Oslabují nedůvěru v instituce, vědu, fakta. Činí tak naši společnost méně odolnou, podotkl Petr Pavel. Za nutné považuje to, aby byli na těžké situace lidé připraveni, a to nejen občané, ale také všichni složky státu, včetně legislativy. Platí to podle něj o to více o hrozbách, o nich se dobře ví, klimatických, zdravotních, migračních, energetických, bezpečnostních nebo technologických. Takové, pro které žádná jednoduchá řešení neexistuje, a přesto bychom si měli pokládat nepříjemné otázky,
co a jak budeme dělat, až na nás ještě silněji dopadnou. A na možné scénáře se připravovat. Mezi hosty, kromě oceněných a jejich doprovodu, jsou tradičně zástupci vlády, vedení obou parlamentních komor a tamních výborů a klubů, rektoři diplomatických sborů či představitelé církví. Řada z nich, ale i další lidé, se následně zúčastní recepce ve španělském sále. Ceremoniálu se neúčastní bývalý prezident Miloš Zeman. Naopak předchozí hlava státu Václav Klaus z Chotí líbí i někdejší první dáma Dagmar Halbová téměř v zaplněném vladislavském sále budou, uvádí Echo 24. A komu vlastně ocenění náš prezident předal? Petr Pavel při příležitosti státního svátku 28. října udělil už podruhé ve své funkci státní vyznamenání, a to ve vladislavském sále Pražského hradu, vyznamenal 56 osobností. Mezi oceněnými je papež Jan Pavel II., hokejový kapitán Roman Červenka, herci Ivan Trojan a Ondřej Vetchý, zpěvačka Marie Rotrová nebo ex-šéf České televize Petr Dvořák. Nejvyšší vyznamenání řád Bílého lva Pavel propůjčil in memoriam dvou generálům z druhé světové války, ministru národní obrany Sergeji Ingorovi i veliteli vojenského zpravodajství Františku Moravcovi, iniciátorovi atentátu na Heinricha. Z řídících osobností ocenil tímto řádem světově úspěšnou architektku Evu Jiříčnou a choreografa Jiřího Kiliána. Druhým nejvyšším českým řádem Tomáše Garrigua Masaryka ocenil in memoriam papeže Jana Pavla II. Původně krakovský arcibiskup Karel Vojtila se mimořádně zasloužil o pád komunistických režimů v Evropě. Stejným řádem ocenil Pavel i zásluhy diplomata Karla Kovandy. Odborné ocenění dostal Daniel Kroupa, vysokoškolský učitel, disident a bývalý poslanec a senátor. Řád Tomáše Garrigua Masaryka udělil prezident zesnulému novináři Pavlu Pecháčkovi, který dlouhá léta působil v rozhlasových stanicích Hlas Ameriky a Svobodná Evropa. Dalším oceněním je farář Josef Suchár, spoluzakladatel sdružení Neratov, které obnovilo tamní poutní místo a pomáhá postiženým. Řád zakladatele státu převzala i Anna Šabatová, disidentka, mluvčí Charty 77 a bývalá ombudsmanka. Medaily za hrdinství prezident tradičně uděluje jak za činy vojáků či odbojářů v minulosti, tak ji dává hrdinům současným. Do první skupiny letos patří pilot RAF Josef Kepert a velitel výsadkové skupiny Zinc z doby druhé světové války Oldřich Pechal. Prezident za hrdinství ocenil i vojáka Karla Kučeru, jenž padl jako příslušník Mezinárodní legie při obraně ukrajinského Bachmutu proti ruským agresorům, a veterána z Afghánistánu Lukáše Hirka. Stejnou medaili si z hradu za záchranu lidských životů odnesli i Lukáš Dudík, Roman Jurena a Kateřina Lahuová. Učitelka základní školy Laluhová včas vyvedla z třídy všechny žáky třetí třídy. V budově se následně zřítil strop. Medaily dostal Trojan i Vetchý. Nejvíce rozdal prezident medailí za zásluhy. Z 39 medailí putuje nejvíce do oblasti kultury a umění. Kromě současných hvězd divadla a filmu, jako jsou Daniela Kolářová, Ivan Trojan a Ondřej Vetchý, prezident nezapomněl ani na legendy Národního divadla nedávné minulosti, manželskou dvojici Luděk Munzar a Jana Hlaváčová. Z hudebníku ocenil rockera Petra Jandu, frontmana legendární skupiny Olympic, zpívačku Marii Rotrovou a operní pěvkyni Dagmar Peckovou. Ocenění se dostalo i těm, kteří nestojí ve světle reflektorů, ale za nimi. Kameramanovi Vladimíru Smutnému, dokumentaristce Heleně Třeštíkové, režisérce Agnišce Holandové a spoluzakladateli činoherního klubu Jaroslavu Vostrému. Tím ale výčet lidí oceněním v oblasti kultury a umění zdaleka nekončí.
Dalším patří sochař Jiří Sozanský, spisovatelé Radka Denemarková, Jaroslav Rudiš a Karin Lednická, nebo publicisté a novináři Pavel Kosatík a Daniel Aníš. Ocení převzal hokejista Červenka i bývalý ředitel České televize. Mezi oceněnými sportovci je kapitán letošních hokejových mistrů světa Roman Červenka a sportovní ředitel Českého olympijského výboru Martin Doktor, bývalý úspěšný rychlostní kanoista. Prezident vyznamenal i vodní slalomářku dvojnásobnou olympijskou vítězku Štěpánku Hilgertovou nebo cyklistu vítěze etapy na Tour de France a na Vuelta Zdeňka Štybara. K nejpřekvapivější ocením letos patří manažer Petr Dvořák v letech 2011 až 2020, generální ředitel České televize. Dalším nečekaným jménem je Mark Ryder, současný ředitel Českého hydrometeorologického ústavu. A jedna z tváří zářijový povodní. Jeho ústav byl oceňován za včasné varování. Mezi výrazné osobnosti oceněné prezidentem patří i ekonom a bývalý prezidentský kandidát Jan Švejnar. Do zahraničí míří medaile pro masteru Džemilava, krymského Tatara, bojovníka za lidská práva, a Alexandra Vieganda, politického vězně z období totality. Prezident částečně převzal praxi Miloše Zemana, když neposuzoval velikost zásluh dotyčných a všem oceněným medaily udělil v první třídě. Oproti minulosti prezident ocenil více žen, přesně 19, o 3 více než před rokem. Tvoří tedy třetinu z vyznamenaných. Do sálu se dostavilo na 700 pozvaných hostů. Vedle oceněných a jejich doprovodu zástup vlády, vedení obou parlamentních komor a jejich výborů a klubů, diplomatický sbor či představitelé církví. Ceremoniálu se obdobně jako loni neúčastnil bývalý prezident Miloš Zeman. Naopak předchozí hlava státu Václav Klaus, chotí Lívy i někdejší první dáma Dagmar Havlová na akci přišli. Prezident mohl vybírat z více než 500 návrhů. Poslanecká sněmovna mu nabídla seznam 151 lidí, přičemž některé z nich se shodují s už dříve schválenými senátními kandidáty. Senát předal seznam jmén 114. Jmén návrhy mohly zaslat i občané, finální rozhodnutí je ale pouze na prezidentovi. Metal dosáhlo doposud celkem 1064 mužů a 196 žen. Státní vyznamenání za celou historii dostalo včetně letoška 1064 mužů a 196 žen. Prezident Pavel loni ocenil 62 osobností, byli mezi nimi politici Petr Pithart, Milan Uhde a Karel Schwarzenberg nebo bývalý předseda ústavního soudu Pavel Rychetský. Prezident ocenil i umělce, konkrétně herce Jiřího Bartošku, Petra Kostku a Viktora Prajze, hudebníka Vladimíra Mišíka nebo zpěvačku Martu Kubišovou. Ex-prezident Miloš Zeman předloni vyznamenal 78 osobností. Řád Bílého lva dostali například členové odbojové skupiny Tří králové, generál Josef Balabán, Josef Mašín a Václav Morávek, ale i ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Další zahraniční osobností byla Ivana Trumpová, zesnulá manželka amerického prezidenta Donalda Trumpa. To přináší i dnes.cz. Z prezidentova projevu mám opravdu zvláštní pocit, protože poslední měsíce slyšíme jenom výzvy jak od ministryně, tak i od generála Řehky, že se musíme připravit na možnou válku. A jestli jste si všimli, tak při projevu prezidenta Petra Pavla se tenhle tón vůbec nemění. Slyšíme o důležitosti svobody a demokracie, ale zároveň z projevu cítíme, že nás připravuje na období před těžkými časy. Alespoň tak mně to připadá. Už není možné předstírat, že se nás to netýká a o skutečné svobodě v naší zemi snad nemůže být ani řeč. Když vidíme, jak jsou lidé dnes trestáni za názory,
za postoje, které nejsou v souladu s oficiálními stanovisky. A když učitelé přicházejí o práci a historici jsou odsouzeni za popírání genocidia, za to, že vedou historickou debatu, potom to ale nemůžeme nazývat demokracií. Nebo pokud totalita má název demokracie, tak v tom případě s tím souhlasím. Když se vrátím k těm samotným oceněním, které prezident Pavel udělil, vidíme, komu všemu byly státní medaile rozdaný a nemůžeme se ubránit pocitu, že někteří z těchto ocenění nebyli vybráni jako opravdoví hrdinové, kteří svou odvahou a obětavostí přispěli k obraně nebo prospěchu naší společnosti. Státní vyznamenání by mělo patřit lidem, kteří se postavili za naši zemi nebo pomohli druhým v době krize a nikoli v těm, kteří dosáhli pouze politické nebo mediální pozornosti. Náš stát je momentálně v období nejistoty a docela velkého napětí. A teď bych řekla, že ještě víc než kdy jindy potřebujeme skutečné vzory a hrdiny, kteří reprezentují odvahu, obětavost a sílu. Dnes, když slyšíme výzvy k připravenosti na potenciální dlouhý konflikt, bychom měli mít po boku oceněné lidi, kteří tyto hodnoty skutečně stělesňují. Například generál Ludvík Svoboda, anebo třeba Julius Fučík. Mám za to, že když rozdáváme vyznamenání bez hlubšího smyslu, tak riskujeme tím, že tyto hodnoty vyznamenání ztratí svůj význam a to je opravdu škoda. Když se tedy vrátím zpět k 28. říjnu a k akci, která byla včera, která se konala na Václavském náměstí a předtím se konalo shromáždění České republiky na prvním místě, které vede Láďa Vrábel a který potom i se všemi lidmi přišel podpořit shromáždění Ne základnám, tak vidím, jak se zde ukázala, respektive ukázaly se charaktery lidí. Láďa Vrábel, kterého všichni odsuzují a který se oddal svému vlastenectví a nevzdává boj o záchranu naší vlasti, tak vlastně tím ukázal svůj charakter. Ukázal, že nejde dokazovat lidem, že on je king, protože na jeho shromáždění přišlo více lidí. Ne, on vzal všechny ty lidi a přišel podpořit Ne základnám. A to je přesně ono, to je to spojenectví. To je to, nad čím by se měl zamyslet každý z nás. Zdali nejsme moc sobečtí a položili si otázku, zdali nám jde o to, abychom naší republiku zachránili, abychom ji měli opět svobodnou, nebo zdali nám jde jenom o to se ukázat. Měli bychom si uvědomit, že stojíme na prahu války. A nikdo z naší vládnoucí třídy nemluví o míru, ale naopak, na přípravě velké války. Myslím, že nikdo z nás si nedokáže představit, co to pro nás bude znamenat. Protože přehlížíme slova, přehlížíme věty, přehlížíme činy. Přehlížíme i to, že nám republiku rozprodali, že nás rozdělili, i to, že naše republika klečí na kolenou a prosí o pomoc. A je jenom na nás, jestli zahodíme svoji sobeckost pro pár špinavých zlaťáků nebo pár minut slávy, nebo se postavíme a půjdeme zachránit naši. A taky bychom měli mít na paměti, že vlast je jako matka. To máme taky jenom jednu jedinou. Přátelé, náš čas se nachýlil ke konci. Nic moc veselého dneska jsme si neřekli, ale myslím, že jsme si řekli to důležité. A to je to, že my vlastenci se nevzdáváme. Přátelé, do příštích dnů vám přeji, aby ty dny byly pokud možno co nejklidnější, aby vás netrápila kdejaká neduha, zkrátka, abyste se měli fajn. Takže do příštího vysílání vám přeji zdar a sílu
Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke. Já chci maskáče, značky Versace, pár z těch obyčejných hned mi exem maskáče, to už je Zelenský, je oblečený líp, jo, a na Kanadáš zase k semizi. Když se podívám do svého šatníku, vidím tři košele a pár khaki svetříků, sice jsem odpárala ruský metály, ale i tak se po mně denně koukali. Já chci maskáče, značky Versace, abych zazářila vedle svého vousáče a snad ho nebudou obviňovat ze zrady, když mi koupí taky batoh od Prady. Řekla jsem Peťovi, že nic nezvorá, když mi pořídí tepláky od Diora, že nejsou peníze, Morava počká, jsem první dáma a musím být kočka. Já chci maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, nám se dopláče. Já chci maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, dám se do pláče. Už 10 let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Stateční rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Každý právě ocitnul se. Za jejich hříchy mládí přivírají se oči. A nad českou zemí mračna stahujou se. Děj
dějiny se asi podle plánů točí. Ono nějak bylo a taky nějak bude. Nač si lámat hlavu, komu hodit hlas? Prozraď prosím pěkně, můj milý osude. Který z rudých kmotrů zlomí zemi vás? Zlomí zemi vás! Zákopy jsou daný a každý na své straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout. Nenech uniknout. Dávej si bacha, to se dřív říkalo. A nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty. Stát dala pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj králí. Celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky. Sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrní brečnajdři už tady zase řádí. A mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou, vypláznout na něj jazyk a říct si ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá, parádní uniforma, hlava vydlapaná, a jeho brečnajdři už kopou tří kopy pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta bachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety a už tam chystám berle a flašinety.